Vidíš to? Někdo umřela ti další. Já to byla dalšího člověka. Ahoj, já jsem Aki a vítám se dalších Simíku tady s Vendou. A dneska jdeme konečně na tu rostlinu. Strašně dlouho mi trvalo, než jsem Vendu uháněla k tomu, aby si sem jenom sednul a viděl ten zápas. Já jsem teda sem si už někoho sem pozvala na ten souboj a už nevím, koho jsem tam jakoby pozvala k tomu souboji. Takže to zjistíme. Některý, nějaký lidi jsem sem dala, ale uvidíme, kdo se tam připojí. A jsem celkem zvědavý, jak to... Počkej, počítal jsem i já. Vždyť já jsem tě naverbovala. Aha. Tak to jsem tam vzala dvě holky navíc, ale to nevadí. Navíc jsem tohoto kluka vůbec nevzala. To je jak nějaký vojín úplně. Já s ním. Ale já nevím, kolik můžeš mít lidí maximum. Tři. Aha. Tak tam ty jsou prostě jenom na výletě v laboratoři, jo. Maria. Nějak boj, jo. Já už si nepamatuju, jak to vůbec působí. Pojď tam jsme jenom, jo, jsme tam ve třech, jo, jsem se tam. Aha. Jo, taky ty vlko. Otřik, je to možný? Trošku to vypadá. Hele. Ona je ovládla. Jo, tyhle ty se asi očividně připojili, protože to je vojenský, nevím co, a bohužel a co oni nejsou, nemají protilátky. No a koukám, jedna už, ne, to jsou zase nějaký jiný, dobře. To jsou jiný, no. A jak to, jo, koukám, to dáme dlouho, jak dlouho to bude trvat, koukám. Jo, to prostě trvá ještě nějakou dobu. A co se teda tím pádem stane, když to porazíme, tak všichni už budou v pohodě? Řekl bych, že jo, ale to se dozvíš za 5 minut. A ještě mi tak jako napadá, můžou umřít. Já bych řekla, že klidně jo, ale nevím, jako zdá se ti to povede, ale řekla bych, že nevím, jako je tam dost hodně smrtí, takže klidně by to asi bylo reálný. Chápu, pochopí, no, poznáme to podle toho, že najednou přijde takhle dvě smrtka, viď? Už to hotový? Pramatka asi to nevzdává bez boje. Naverbujte víc. Dobrý, tak... Já nemám protilátky. Se nám to podělalo. Dobrý, no. Takže prej asi jako ne. A vypadá to, že ty lidi, co tam byli, tak asi zdrhli. Nebo já nevím, mě to tak přišlo. Bohužel, máme už pondělí, takže musí jít do práce. A bohužel umřel nám tam taky jeden týpek. Jsem tě chtěl já naprášit, ale já si to nebudu říkat. Já jsem si to nevšimla, bohužel mi tam umřel teda kamarád, ale... Dělali jsme další protilátky, musíme se zbavit těch dole, ale bohužel jdeme do práce. Mimozemská aura, cool, to jsem asi nikdy nedělala, nebo si to už nepamatuju. Je dobře. Joha, krystalá rostlina, mimozemský. Tím pádem vlastně nás tak trochu my potřebujeme tohle určitě vylepšit, aby jsme mohli teda do té... už k těm mimozemštěnům. Já jsem to ještě nedělala, nebyla jsem tam teďka, jo, myslím. Takže to udělám. Když to sice nemáme za úkol, ale to nevadí. Protože pokud chceme pokračovat dál, tak se tam musíme dostat. Jo. Mírat si do mimozemského světa. Ty jsi na to připravená? Jo, psychicky ano, to je všechno. Psychicky ano. Kejí to očividně moc nezajímá, jo, protože je smutná. Ale podle mě ještě smutná z té matky, ne? No, ne z toho, že jí umřel ten kamarád. Jo, pravda. Když se říká, že teďka tam budeme koukat jenom na ty dveře a to bude všechno. Já si teďka říkám, jestli ho budu zachraňovat, anebo jestli ho necháme mrtvýho. To je zrovna dobrý týpek. Sam. Na mimozemské půdě, Vendo. Je to celkem dost tmavý, jo. Ale vlastně se můžeš i přiletit raketou, jo. Ale taková hodně malá pravděpodobnost. Tu raketu si pak můžeš vylepšit, jako udělat, nebo jako... Jako jo, můžeš. Ježiš, má ty kytky. Níž čekytka. Ne, tamhle ty kořeny, jak to v nich. Jo, jo, jak jede. To tady jede. A teďko na tebe vyjede ten vetřelec. To má pavouček. Ne. Objevala mimozemštěna. Makanda objevala mimozemštěna. Říká tohle, to jsou ty mimozemštěni, jo? Ne. Už jsem si právě říkal, že... To by bylo fakt divný. My se vedeme. Ona tady k nám přijde jedna týpka. Vždycky se tady někdo nachází, jo? Ale vždycky musíš najít, protože... Tady? Ano. Samozřejmě si tady s těma můžeš pokecat, jenže my už máme v práci, takže my je známe. Dobře, pochlubit se svaly. Třeba dáme tohle, jo, jenom se prostě pokecáme. Ale co je třeba za rostlinu, tak tohle je rostlina, prosím. Sice ta ještě nevyrostla, ale tohle je rostlina. Dobře. Jedna z prvních. Okay. Samozřejmě tady najdeme, jo, když už tady jdou další. Dobrý. Zajímavý, že oni mají podobný oblek, jako máš na sobě ty. Jo. Jinak už vím, já jsem to viděla už předtím, ale úplně jsem na to zapomněla. Jak Makanda se bojí té tmy, víš proč? No. Kvůli tomu, jak jsme začali vlastně pracovat tady a začali jsme kontaktovat ty mimozemšťany, tak oni už nespočetkrát unesli doma. Jo. Což unáší tě jenom v noci, když se tam objeví takový blikátka. Bohužel mi se to ještě nepodařilo jakoby zachytit na videu. Takže z toho má strach, protože nemá ráda prostě tu tmu. Jinak tohle je další rostlina. Ta je už hezká. Tam to bylo taky mega hezky. Něco píchat.
dýchatelnýho. Vypadá to jako kaktus, to je no. Pravda. Já si to samozřejmě vezmu všechno domů, jo? Já jsem to skledila. Je takhle, a ty body pak můžeš zasadit, jo? Mm-hmm. A, ano. To je dobrý. Tady mám nebroušená vesmírná oliheň. Jo, to si pak nikam vystavíme. A teďka si nejsem jistá, jestli jsou tady jenom dvě rostliny, nebo je jich tu víc. Ale samozřejmě budeme jí kutat, protože to chceme taky, sbíráme. Jo, a tohle je vlastně ne, není to třetí rostlina. Počkej, tam, vysparky, nejhodu, co je tady na to? Nic. Jo, vidíš, tohle je třetí rostlina. Vidíš to? To vybrá jako nějaký korál, jo. Mně se třeba spíš líbily ty houby, pokud by šly jako sebrat, ale ty nejdou. Myslím, že musela vytáhnout sekerku na ně. Jo, to je pravda. No a co tady vlastně v tom světě vlastně dělá, jako sbíráš ty jiné věci? Jenom můžeš, jo. Tak to je trapný. Já jsem myslel, že tady můžeš to potom i organizovat život mimozemšťanů. Ne. To je jenom takovýhle, a když to oddálím, tak je to fakt jenom takovýhle kousínek, kam ty můžeš jakoby aha. Chodit, jo. Je takový ostrůvek v podstatě. To je fakt o ničem. Je škoda, že to tam trošku nevymysleli větší, nějak víc se s tím jako nepohráli, což si myslím, že je dost velká škoda, ale já hlavně chci sebrat všechny jakoby tyhle ty organické nějaký věci, vlastně. Skrz to, aby se mohl dělat ten lekvar, protože u toho asi nejsem jistá, jestli se moc dá někdy dělala. Ale si vám, že u toho by mohlo být fakt hezký, že by tady bylo nějaký malý městečko a viděl bys tam malý mimozemšťanský zapartíky, no. Budeš chtít mimozemšťana? Že by jako ona měla dítě s mimozemšťanem, nebo co myslíš? Ne, ona, ty. Jakože já bych se nechal předělat? Ne. Tak nechápu teď. To bude tím, kdo nevíte, tak mimozemšťan buď můžete získat už teďka, když se spáříte s mimozemšťanem jako klasický simík, anebo když tě unesou, ale musí uníst chlapa. Takže jako já bych byl těhotný, jo? To je v každých simíkách, jenom chlap může mít dítě jako mimozemšťana. Tím, že tě unesou a přijdeš a budeš mít takovýhle pupíček. Ne, tak. Nechci mít dítě. A mě by hlavně zajímalo, jak by to teda v realitě fungovalo, ale dobře nic říkat nebudu. Děti přináší čáp, jo, pro info. Tím pádem, myslím si, že bychom mohli mít asi všechno. Vrátíme se domů. Asi jo. Vrátím se sama domů a zkusíme teda vytvořit tu látku. Snad. Krystal nemám. Dobrý, tak to dělat nemůžeme, že nemáme krystal, nevadí. Asi nemůžeš vrátit zpátky zase? A můžu. Můžu, ale zase to bude trvat nějakou dobu. Kurňa. A, ne, my to zvládneme, zase tam půjdu, vezmu tam teda nějaký ten... Já jsem to vám dávala, aby to vzala, ale prostě byla nějaká lína. Mimozemská aura, to je ne sérum, ale aura. Skvěle, teda fakt, co to teda bude dělat. Ne. Teďko, předěláš je to na mimozemšťana. Tak ty ne. A co když jo? Bylo by to divný. Ači si to ještě ulož. Ne, to je právě ten pokus omyl. Jde mi to vyzkoušet. Jako vyzkoušet jako jiným. Proč? Ty snad chceš být zelená nebo fialová? Jo. Ne. Jdem to vypít, já chápu, potřebuje si sednout. Ježišmarja. Schválně, co to teda udělá? Zatím je nějak divně. Spící. Je jí na spaní. Protože se pak probere a bude z ní někdo jiný. Ne, a to škrtnu. Ono to nejde škrtnout. Vendo, jdem se provodit, tak uvidíme, co to bude. Co se stane? Nic? Musí nic. To je trošku divný, jak to bylo úplně celý zbytečný. A jo? Co ona to tam má vedle toho prohlédnout si? Nějaký obraz, co to... Takže to bylo úplně k prdu? Prostě tě to jenom uspalo. Jako fakt? Takže se vyvinula novej lék na spaní, nebo... A když tady dáme pátrat po mimozemšťanech, tím pádem, když máme tu auru, tak by nás to mělo taky jakoby udělat tu siluetu, že jo? Což neudělám. Co myslíš tím jako siluetu? No jo, že bude okolo tebe taková ta zelená aura, že jsi mimozemšťan. Jo, to má... Což se očividně nepovedlo, takže nevím, co to dělá. A nebo to je třeba taky ten elektrovar je pokus omyl. Pokus omyl. Nikdy nevíš. Kupíme ho příště znovu. Teď už máme teda 2 hodiny, protože já jsem byla v práci delší dobu. My se jdeme vrátit znovu za tou matkou a zkusíme to ještě jednou. Myslím si, že matka teďko objevila nějaké nové funkce. Ono jde dokonce i na tu matku klikat, abyste to zvládli, jakoby chápám si nějaký různý útoky. Jo. Dejte ještě no, do útoku, ale už je skoro mrtvá. Už bychom to možná mohli dát. To víte, neklikala jsem dál. A dokonce jsme tam po ní i hodili nějakou bombu. Vlastně vakcínu, tu, co jsem ještě měla navíc, tak jsme po ní hodili. A vidíš to? Někdo umřela ti další. Hana Cyklová. Já to bylo dalšího člověka. Nevadí, hele, matka. By měla být kaput. Ještě jednou. Ježiši, pop. Makando.
Poslední! A? Vypadá to? Jo? Jo? Je to kaput. Ne, určitě mi neumřela, určitě. Ne, matka je kaput. Jo, ona jo, ne, ona mi neumřela. Dobrý. Dobrý. Jak tam troubím, ne, že jakože... On slavuje. Dobrý, zvládli jsme to, sice nám teda můžeme dokonce i oživit, což my to dělat nebudeme. A to je vše? Očividně. Počkej si, dej si tomu chvíli, sice jsme to jako všechny zvládli. No tam máš tu hvězdičku. Vyber si správnou novou. Protože to si dodělala. Takže co si chceš, vybrat novýho? Kurňa. Ty jsi chtěl jakoby bydlet pak na té pláži, já jsem to ještě nezačala předělávat, ale můžeš si samozřejmě vybrat i něco jinýho. Bude z tebe vlkodlak, nebo uděláme z tebe upírku, z tebe co hodně toho je. Upíří rodina, nebo... Bude mít tady domácí Twilight. Paní upírů. Jakože budeš ta nejvyšší? No, je to tam jakože daný. Jako mohli udělat tebe jako upírku. Dobře, takže chceš být paní upíru, nebo mít ta rodinu upíru? Paní. Nebo já nevím. Znamená, když je rodina upíru, co to jako obnáší? Stát se upírkou, koupit si blablabla, nic. Stát se klasickou upírkou, proměnit 5 simíků, trénovat potomky, být dobří přátelé s potomky. A tam to předtím, tak to jako, že seš jen ty hlavní jako. Jo. Ale můžeš mít taky rodinu. Jo. No, tak jde, dáme paní upíru, budeš největší upírka, to bude ještě vtipný. A čekala jsem, že se tyhle ty dveře otevřou, což očividně nejde to na to klikat, takže ryb. Podle mě tyhle ty dveře jsou tady dělaný, jakože z toho jenom vylejzají právě ty simíci, to je všechno. Protože tam ty do toho vlastně zalezly. Takže jednu věc máme, začíná nám další kapitola, nebo respektive nová kapitola. Jdeme se vrátit domů, že jdeme do práce za chvíli. Kdy, to už ne. Jinak, Vendo, takhle když jsi ještě tady, tak už jsme se vrátili domů, už máme ráno. A respektive všimně si, nejsou tady žádné kytky, nic tady nelítá. To je pravda, to je super, žádný konečně. Žádný ty spory a teda ještě máme teda tady kytku rostlinu v koupelně, ale tý se zbavíme a bude to v pohodě. Je fajn, že už to prostě je všechno pryč, no. Tím pádem, když se takhle zeptám, myslíš tady, mám se už teďka odstěhovat? Jo. Tak se jdem stěhovat. Dobře. Přestěhujeme se teda do toho baráku, co jsi vybral. A my budeme mít za úkol to znova předělat. No spíš maky, jako jenom potom asi pozadí, ne? A já si ještě asi jako uvidím, tyjo, kde jsme to chtěli bydlet? Tohle to je ono, že to je takový jakoby velký prostranství, tam to ne, proč to bylo taky hrozně zelený, jsme říkali. Tyjo, my jsme dali cestovat, ještě pryč, já to chtěla přestěhovat. Já to dám tady na nezařízeno a ponechám nábytek, jo? Jo. Protože tam ten nábytek některý použijeme, respektive mojí sprchu, počítač a takhle, co jsme si tam jako, co jsme si otevřeli díky kariéře. Takže to si ponecháme a zbytek asi prodám. A samozřejmě tam dáme nějaký nový věci. Doufám, že to je ten barák. Jo, je to ten barák. Je to úplně prázdný, tečko. Je to úplně prázdný. Moje cíle, moje vyhlídky, jo? No. Nebudu s tebou telefonovat. Kuchyň, obývák, tady koupelna. Nic dole nebude jinýho. Nějaký pokoje. A samozřejmě, že to může jít zvětšit, že jo? No, uvidíme. A nahoře tam budu teda předělávat. Tady řežím zlikviduju všechny příčky a nějak to dáme jinak trošku. A dám to teda, jak jsme se minule domluvili, naposledy tak do modernějšího stylu. Asi zahradu bych asi nechala stejnou. Jenom si tady udělám nějaký políčka tady na této straně, aby jsme dál mohli teda pěstovat. A dám pryč některé sloupy, protože já nesnáším sloupy v simíkách. Proč? Mě to strašně zavazí ve výhledu. Aha. Proto já třeba jo, ani to chápu. Hodně lidí hraje třeba takhle. Nebo nejali klidně takhle. A mě to takhle prostě... Takhle je to horší. To předtím bych ještě dokázal pochopit. Jo, že z každý tý se sedí to jako dá pryč. Jako jo, v rámci možnosti asi jo, ale mě to teda strašně vadí. A navíc prostě ty sloupy mě... Ale prd se opaluješ. Jo, jinak koukej na svoji postavu, jak se hezky vymakanej. Už jsme zhubili s Venouškem, už je hubenej. I s Maky, Maky je taky hubená, ta už tady plave ve vodě. Zhubli jsme hezky vyrýsovaný. Takže já to teda předělám. Proč plaveš někde úplně jinde? Šla do moře, no, nechtěla být s tebou v bazéně. Takže tak, já doufám, že se vám to líbilo. Asi to bude kratší, asi hodně krátký, ale to nevadí, si myslím, že to podlouší době. Já možná i tu přestavbu zase budu točit, bude to tam mít asi nějaký záznam rychlovka, abyste to viděli, protože sama nevím, jak to udělám, takže tak. V dalším díle teda bude přestavba,
Práce... Asi s Makandou už nic moc v práci asi nemusíme dělat, jakože nějak se zaměřovat na ní víc, takže spíš Fenda, ale ten chodí do práce prostě jakkoliv a začneme teda s upírskou kariérou, když tak blbě řeknu. A já doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme u dalšího videjka, uvidíme, zda tam bude i Venda a mějte se krásně a čus. Čus.